Pláneš DLC? Tohle je DLC. Vyloženě jdu na posledního bose v DLC. Ne, vlastně. Jo, jdu na posledního bose, a pak je tam ještě ten jeden optional. Hail to the king, baby. Hele, chat. Přijde to jenom mně. Nebo ta hra běží na 30 FPS. Jsem tak sám. Hej! Čas pořídit náboje. Vojto, však si přeci vše král. Čet, můžete přestat donatovat po těm, tohle to není ani sranda. Jako bez já budu mít pro... Slej, huh? Ice cream so good. Zmrzlinka je tak dobrá. Yes. Yes. M-O-N-K-E. Máš dohrávat to DLC Bloodborne už. Jako teď dohrávám, čet, co po ní furt chcete? Slej! Oooo, oh, to kolik mám Madman's Knowledge? Jdu je sníst. Brian, open my third eye! Tak, potřebujeme víc ohnivýho papíru. Protože jdeme na Orphana, potřebuji všechny ohnivý papíry. Můžeme na obě rejčky. Ano, chat, já se nebavím teď. Vidíte to na mém actual obličeji. A kolik FPS bude mít pokračování Deus Ex? Nula! Protože ho zrušili! Čet, nedujte mě řvát, ok? Já jsem včera měl volno. Což znamená, že dneska jsem ještě v klidovém režimu. Dneska dohraju jak DLC, tak i normální hru. Stačí jedna noc a máš toho následky na celý život. Myslíš si, že ti cukr pomůže, jenže ty nejsi mraveneček. Ty nejsi mraveneček, i když máš pevnej zadeček, tak jako tak musíš do války. Ano. Moje pivní... Počkej, to je zkrátka, že? To je na bose, tak to nejdy musíme projít vesnici. Sobě. Na prdel pozná středověk. Nikdy nebude mít Negramot Top Dono. A víš, co ještě nikdy nebude? No. Nový Deus Ex. No tak ten uzrál, že? Co kdybyste... Udělali dva kroky dozadu a nasrali si prdelí do ksichtu. Nevím, co to je na mě zkoušíte za blbý pan pacifistický hrádky, ale Ázie a Soulsry jsou moje teritorium. Če, proč mám tak málo soulů? Wow, děkuju každopádně, pane, já to nemůžu ani přečíst, ale díky za 900. Tady máte to povinný dýško, co si o něm mluvil. Děkuju. Byl jsi ve studni? Byl jsem ve studni a sejmul jsem oba dva ty žraloky first try. A už tam nejdu znova, protože ten fight je totálně retardovaný a oni se spawnujou, ale já už mám ten jejich item, takže tam nejdu znova, chat. Leda, za 2000 korun bych je sejmul prostě oba znovu. Prostě liter za jednoho. Ale je to voser a akorát tam pálím hýly, papíry a to, co je nejdůležitější, moje nervy. Protože to je tak idiotský fakt. Na koho tady jako zvoníš, more? Co je dneska v tajný točce? Vůbec nic? Neboť, to by znamenalo, že musela vůbec nějaká existovat. Ježiši, to je ten krvavej píčus. Pohoda, toho vypnu. Běž dolů. On má málo životů, ale ta jeho zbraň dává asi 900 000 damage na jednu ránu. Přišel si ale, když si hrál naposledy k té studni a řekl si well. Ano, a následně jsem řekl alright, když jsem porazil ty tři blbečky, teda dva. Překvapení! Tento malý manévr, jak získat 2000 korun, nás bude stát psychický zdraví. Chat, vy nechápete, že já jsem majitel této videohry a už jsem vyloženě. Bradavky na obrazovku, prosím. Vůbec, za chvíli se oblíkám. Já jsem majitel Souls videoher. Speciálně Bloodborne s touhle zbraní, s tím buildem. Už tady není nic, co by mě zastavilo. Už tady fistím rybomrdy. Zleva zprava. Dostávají bídu. Já to ochladím.
Na, na, na. Dark Dyrus, děkuju za z Brusu novýho Saba. GG, Alka, ne? Vítej tady. A prdel poznáš předově. Nechceš dát před vydáním pokračování všechny díly Deus Ex? A jo, počkat. Si myslíte, že jste funny, že? Si myslíte, že reálně jste funny, že prostě se uchechtnu, nebo že někdo v chatu napíše XD, ale hádejte co? Reality check, stejně jako vaše crush, vám ani nikdo v chatu nenapíše XD. To vaši hloupou zprávu. Jediný, co to změní, bude, že já budu zase o něco bohatší. No vůbec procházet celou tuto vesnici, nebo to mám mračnou drobnou na Orfana. A bych si měl trošičku rozehrát asi. Kam jsi to skočil, more? Do prdele. Dobrý pokus. Co jiného umíš? Proč nemáš tričko? Víte, šat, co jsem ještě kurva na internetu. Nebude. Vaše mladá. 77 miliard 777 milion. To bylo funny. Zdravství, kamarád. Ty vole, to je psů. Zbije všechny. Dobrý. Dož. Čet, jak dobře hraju dnes. Kamu, jak dobře dnes hraju. Čet, jak dobře dnes hraju. Cením váška referenci. Potkal jsem v parku jednoho chlapa. A co se stalo tobě? Zlomila se mi rourka na koks. A co se ti stalo s rukou? Potkal jsem v parku jednoho chlapa. Riku, odcházíme. Proč, tati, teď jsme přišli, co se stalo? Nasral jsem si do kalhot. Čeho, jakoby sorry, ale superhrdina je doslova jedinej Marvel film, který uznávám. To je jedinej komiksový film, který je certifikovaně kino. A řekl to i Martin Scorsese. Tak, kdo? Jak kdo? Nemůžeš mi odpovědět na každou otázku, kdo nebo co? Mluvte jako lidi. Adá shodil 69 měsíců resub, to je funny počet měsíců. Fakt? A proč? Jako sorry, ale jediný, co mě nasere je, že dnes nebude 50 tisíc korun top donu. To je fakt jediný, co by mě opravdu zdvihlo ze židla. A prdel poznáš předově. Po zrušení Deus Ex nastupuju vývoj Deus Dex. Fuck off. To bylo tak cheap. Na, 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 na. It's a sin. Sbírám slzy milionářů. L plus ratio plus prodělečný stream. Prý prodělečný stream. Chlapci. Jel jsem se na svůj balanc na konci ledna. Zjistil jsem, že není šance, že byste měli tolik peněz v lednu. Ale od někud se to furt bere, takže mi kurva teďko přiznejte barvu, kdo z vás si půjčoval u toho Providentu. Kdo z vás to byl? Podívám se, jak progresuje, já se potřebuji dostat do té jeskyně, ne? Je to tady? Perhaps. Hail to the king, baby. Perhaps in a dream. Ne, tak tady to není. What? Do prdele, to se přece nemůže být slepý, tak tady? Tohle to bude ono, ne? Ne. To už je tady, já doufal v Lady Maria boss fight. No, jsme rychlej. Tady se jde ty... Co to? On je back? Haha! Ježíš, to je noobíček. To je noobíček. Beast hide guard, baby. Ten sapkám bude hodně bolet začátkem února. Čer, já už mám proinvestovaných 24 kvadrilionů. Myslíte si, že mě nějaký sapkám položí? Já už tohle vůbec, já vyloženě už tohle nedělám pro peníze. Já už mám víc peněz, než kolik zvládnu denně utratit. Bez prdele.
Já v 27 letech jsem dohrál kapitalismus. Já už vyloženě na investicích denně dostávám tolik, víc než kolik zvládnu utratit. Já už jsem dohrál kapitalismus. Sorry, já už tady nejsem kvůli penězem. Já už tady vůbec nejsem kvůli penězem, už to nic neříká upřímně. Podívej se na můj stoický pohled po každý, co přijde do nebo resub. Už prostě necítím vůbec nic. Jo, Darvix! Proč většina bankomatů vydávají minimálně 200 korun českých a ne 100 korun českých bankovků? Prej, kdyby si vybíral jenom kilo do hajzlu, seš nad brouký. To nestočí ani na poky sušenky. Hele, tohle není prdel, ty vole, kudyma se kurva progresuje? Je to tady nahoře? Ještě potřeba pořídit pražské mezone. Já jsem nikdy nechtěl mezone. Mezone to je úplně na píču, když chceš streamovat z domova. Protože tam prostě je velká místnost, kde se pak bude šířit ty vole hluk, když budeš mít jednu odluštěnou a budeš pak mít málo dalších místností na pokoj pro holka reel. Tatarapapá. No, já s těma hrabičkama běž do prdele. Tady dole je Blood Rock na plus 10 upgrade, který teda nepotřebuju, už ale... Už co na rozdíl od pokračování Deus Ex vyšlo. Můj otec ze dveří. Wow, chlapci, vy jste dneska tak funny, až jsem se zapomněl usmát. Če, víte co nevyšlo? Vaše šance s tou holkou, která se vám líbila v 9. třídě. Když máš tolik peněz, přispěl si na léčbu malému Martinkovi, byla potřeba vybrat 100 milionů. First time chatter. Ty vole, já mám takový strašný pocit, že ty si cokoliv, co jsem v předchozích 30 minutách řekl, bral vážně. A já pro tebe mám jako nepříjemnou zprávu. Já nejsem tvůj typ streamera. Protože ty na mě v náladě, přijdeš s nějakým jako reálným jakože ty prostě čekem. Já si myslím, že se prostě neprotneme vůbec. Ale jestli se ptáš na charitativní činnost, máme nějaký úspěšný charity, který se fakt vydařuje. Daj se jí najít. Jsou nějaký články. Počkej! To si můžeme odevřít, že jo? Hohoho! Hohoho! Easy peasy. Vojta, co tobě to dorazilo? A tobě to vyšlo z Loukou v 9. třídě? Nebo ani nedorazila do kina? Če, přestaňte, vy jste právě odhalili, že moje vtipy na vás jsou jenom koup s mým vlastním skurveným životem. Je tady jako boss i upír Dex. To vůbec není, jsou vše to jenom subs. Nenervuj se, za chvíli tě čeká kosák. Če, vyloženě nejjednodušší boss fight v Souls hrách, chcete říct? Orphan of Kos? Jo, spíše Orphan of... Nic si nenapadá, sorry. Potřebuji úplně dolů. Plebs už vymřeli, všichni už dostali subs a prodloužili z toho na půl roku. Čili víte, že jde giftnout sub. No má jde giftnout, jsem nevěděl vůbec, jsem to zjistil až tenhle týden. Že jde giftnout sub na rok dopředu. Germáně tady byl frajer, který někomu giftnul suba na 12 měsíců, což znamená, že když mi tady někdo giftne pro třeba svoji přítelkyni, velice nereálný, ale když někdo giftne suba na rok dopředu, tak já legálně dle smlouvy Twitch s Twitchem musím streamovat do února 2025 a nemůžu jít do důchodu. Nikdo se na to neptal Vojtas. Dobré zvejrá, jakoby. Když dáš kosa na first try, pošlu kilo. Tyhle dneska mi někdo psal na Instagram, že mi prej pošle 50 tisíc, když dám kose na first try. Což se jako nestane, ale bylo by funny, kdyby jo. Nazdar, hoši. Odkud jste se vy tady vyloupli? Orphan po 30 pokusů, nemyslím si. Čer byl, že je největší problém. U Orphana byla kamera a špatný FPS.
což na PS5C se vyloženě nestane, protože už to fixuje a má to 60 FPS. Vojta, ty jsi tak funny, zvažoval jsi někdy vasektomii? To je stand-up klub v Praze. Že nic jiného neumíš, takže to budeš stejně. Jo, chat, ale jakoby co je lepší, bejt fakt dobrý, skoro až jakoby na celorepublikový úrovni nejlepší v jedné věci, nebo bejt k hovnu ve všem jakoby? To je taková filozofická otázka na dnešní večer, pondělí, abyste si to užili. Já jsem si vybral. Já jsem opravdu dobrý v jedný, jediný věci na planetě, než bej průměrnej v deseti. To mě je výhra nemít 173 cm. Dobré, a jak se v tom jako můžeš zlepšit? To je nějaký skill, který můžeš jako získat, pro, jako prostě skrze život? Ne, přestaň mě lízat. Nějak ti ta Melicharova... Hej, proč jsem právě tuhle zprávu přečetl? Jako nějak ti ta Melicharova pochva vlezla do hlavy a přemýšlím, co se kurva snažíš sdělit. Ty jsi nějaký při náladě, jsi včera zapíchal. Je tomu tak? Jsi nepoznal, ty vole, že i tvoje máma je nějak zvláštně naladěná dneska? Když ti dovolila dokonce koukat i po desátý. Je rozladěná. No jo, no tak jakoby, hele, víš co, byl to můj první výkon po půl roce, vole, co jako mám dělat? Kudyma se leze tamhle, já tam potřebuju, tam je ten Blood Rock. I když já mám sice jako plus 10 zbraň, tak chci znova plus 10 zbraň. Ti k hovnu tě platí, ale... Kudyma se tam... Aha! Tak proto je urna otevřená, ty prasáku. Já vůbec nevím, proč to tady clearuju, proč nejdu rovno na toho bose. Akorát se jí zdržuju. K čemu je reakce button vedle followu? Tam mi můžeš poslat tvoji reakci na dnešní stream, kterou si nikdy nezobrazím, protože to by znamenalo, že mě zajímá váš názor. Baston Chang, gej! OK, Kudyma se jde. Podle mě musíš vylít nahoru a přelít na druhou stranu a slíct dolů. Čeně, dneska kurva vedro a to mám klimu puštěnou. Si myslím, že si budu muset otevřít okno, ale pak budu řvát u orfana a v sousedí mě budou chtít vyhodit odsud, stejně jako Patrika. Co to je dneska za top do... OK, vy jste totální kokoti. Já fakt, chat, já jsem takovejhle kus od toho, abych zavolal Lukášovi, jestli by dneska mi nehodil top do no, abych kurva přestřelil tohle sto trolení. Vy mě trolíte tím, že mi dáváte peníze. Ne, teď vážně, Kudyma se jde dolů. Patriku! Páťo! Kudyma se jde dolů. Kudyma se jde... Píče, Kudyma se jde? Musíš do té díry. Tady skoč vpravo. Jste kreténi, to mě doslova zabije. Nejsi náhodou majitel téhle videohry. Ty vole, taky majitel může občas něco to. Nemusíš jít náhodou dál jako do jeskyně a pak tam je někde odbočka. Já si myslím totiž, že jo, a vy mě akorát bejtíte, abych tady zemřel krutou smrtí. Náš názor tě zajímá, pokud je podtrženej tučným donatem. To vůbec není pravda. Hail to the king, baby. Tu. Dělá, že neví kam jít, protože se bojí orfana. Kdo se bojí ty kokot? Kdo se bojí? Kam si myslíš, že se bojím nějakýho NPCčka ve videohře, která je 9 let stará? Je to dole v tunelu, pak doleva, doprava a dropneš k výtahu. Co frenzy čupka? Tady není, ne? Tady není ta s mozkem na hlavě. A jestli jo, tak jí dám pěstí. Oh, kurva. Ne!
zpátky. Ho! On je tu zas! Unending death awaits those who pry into the unknown. Ty si pičus! Odkud se spawnul tenhle týpeček? Hej, není on v té celé, kam ty musíš jít? A on tě furt invaduje, dokud nepřijdeš ty a nezbiješ ho v té celé? Jop. To je ale kokot, Rudej. Hugo, dík za 9, děkuju ti. Huga, Huga. Honzov, dík za 23, Mertix, dík za 18. Nevá, odevřel jsem si zkratku. A co jako? OK. Možná to tady není nejjednodušší tato ta lokace. Už to vidím, tak Horfnovi radši nechoď. Čet, jakoby, že jsem umřel v situaci, kdy se za mě invadne frajer, co má největší damage ze všech invaderů. Zatímco ještě do mě kástí 3 ryby. No tak to je teda strašné. No tak to je teda hrůza. To jsem teda noobíček. Tyjo! Tyjo! Ne. Dost. Jak může ještě furt žít? Aha, to je novej. Aspoň z nich padají náboje, když nic jináčího. Náboje pro mou AR-15. Patrik by to dal a to je poloviční. Kdo je, jak jako poloviční? Co kurva znamená? Vy rasisti. Ještě zabije obyčejná mobka, nechci vidět Orfana. No ale Orfan jedeš 1v1. Dobrý den, pane Fischer, s radostí vám oznamujeme, že se našla příjemkyně vašeho semene a budete Jupi! Na prošiče čata, gratulujeme. Cože? Ty vyjebanče skurvená! More, já ti rozjebu. Chceš dostat? Chceš dostat? Jak jsem ho mohl minout z point blank distance? Pořád, bro. Naprosto pořád. Vyřeď se, jasný, v klidu. Proč jsou zase 4? Hej, seriózně. Umí v téhle videohře někdo bojovat fair? Co? Hoši, vy jste fakt orfani. Všichni jste sirotci, nemáte rodiče. Víš, že Streamlabs jsou down? To je v pohodě, já jsem na Stream Elements. Pojď už, dělej, udělej úder. JAG! Ty mě fakt sereš, je čas řezat. On má ten elixír, kdy mu nejde dát stagger, že jo? On má ten elixír! Hej, on, já přemýšlím, co on to pije a on... On pije ten elixír, že mu nejde dát stagger. Já jsem si na to vzpomněl, až když jsem mu dával několikátý úder a nic mu to nedělalo. Má LED elixír. I'm a LED farmer, motherfucker. Chat, sorry, že se nepamatuju každý jedno NPC ve hře, kterou nespeedrunu. Je to moje chyba. Ahoj, Verunko, děkuju za 50 korun českých. Štěstí, že holky na tomhle streamu si nemyslí, že jsem trapák a že bych to mohl zahrát líp. Jojo, to je jenom toxická maskulinita, ale holky si myslí, že to bylo naprosto v pohodě. Prdeli, oni se prostě nedají trefit, tyhle ty... Kamo, tohle jsou prostě slizký modrý hadové. A na tomto místě!
Mně přijde, že Stream Elements jsou furt down, mají poslední dobou problémy jak svině. Jo, já souhlasím, Patriku. Reálně od začátku tady z toho roku, každý druhý den nefungují Stream Elements. Nějakou chvíli. A je to fakt otravný. A je tak otravný jako tenhle blbeček. Nedal jsi se elixir a seš k hovnu, viď? To jsem si myslel. Fakt jako nechápu, co vaří. Ale jako otravujou mě tím, no. Čet, můj souboj s Orfanem bude asi jak stejný jako souboj Soukupa s Bejrem. Co, on zajel do stěny? OK. Ha, kudy se musí? Když 40 sekund, než umřeš. Ne, než umře on. To byl ten vtip, ne? To se pochopili, že jo, čem? Dobrý, jdeme dolů. Čauky! Tak, zavoláme si výtah. Tím máme aktivovanou zkratku. Počkej, jsem to slyšel právě za zvuk. Neslyšel jsem to, co jsem myslel, že jsem slyšel, že ne? Tenhle ten zvuk je vyloženě ta kurvička, co dělá Frenzy. A tady už se modlej, hoši. Praise, Lord of the Cosm. Mám ještě to. To ne. Třu sedativa. Tady mám meducínku. Tak pojď. 1v1. Co? Jak mi to dalo ránu? Ne! Hej, to nedává smysl, ona má health bar, ona má velký health bar, plus ještě k tomu. I když jí nevyšel grab, tak mi to dalo, tak mi to dalo damage. Týcha padla, viděl jsi to? Jsem doma je správně ro... Tahle ta skurvená hra. Jsou tam dvě, já jsem viděl tu druhou. Počkej, co? A co jako? Chlapci, v klidu. Řekne Vojtas do 2020 slovo, co to je za anketu? Já jsem si neotevřel. To jsem to ale smolaš. Ha ha ha. Chvíličku, chat, ten rán je v mých pevných rukou. Není třeba se obávat. Dle jízdního řádu máme do 15 minut rozsekanýho Orfana. Jsem back! Ty jdeš Soulsborne Kiro no hit? Soulsborne Kiro no hit run! Detoxík za půl roku, Sargasík za 51, Lukavík za 30, děkuji ti moc, nazdárek. Kavojtas, jak už to tvůj... Je to nesalieri, je to vás. Čavojtas, jak už to tvůj lékař, jsem tvůj lékař z budoucnosti. 16.3.2028 si byl v svém bytě nalezen mrtvý s pérem v ruce, páskem kolem krku a oblečený do kostýmu mořské pany. Příčina smrti bylo uvolnění spermí do krevního řetiště, které ti doputovaly do mozku. Přidružený mozek neměl proti semenu šanci.
Ta pasta stojí za hovno, ale ta jakoby reálně to zachraňuje ta poslední věta. Poslední věta je absolutně skvělá. Jak utíká tenhle týpeček prostě proti tý svini, co dává Frenzy. No, escape the bitch! Ahojda! Let's go. Roll. Damage. Sedativa. A znova. Roll. Damage. Sedativa. Jsem actual bůh Soulsborne her. Ahojda! Ne. Já jsem znova nejdu. Ten item už máme. Není třeba. Tenhle ten cripple. A tenhle ten cripple už je nikdy v životě nechci vidět znova. Takže přátelé, já děkuju za jammies, ale už tady není žádný loot, kvůli kterému bych tam musel jít. Takže moji hoši, sorry. Za 2k dono bych je clearnul oba dva first try znovu, ale... To nepotřebujeme dělat. Co ti jebe v čumě, má dlouhou hůl, to je frajer. Ho musí slečny milovat. My už se vylíhnuli! Spermáci zasraní! Sterak hrál verzi, kde jsou tři a porazil je. Jo, kéž by Sterak porazil mě na postel. Petr Pavel by tam šel. What the fuck, Patriku? Ty jsi od teď jako politický streamer? Dávám unsub. Hele, chat, ale vy si děláte jenom srandu, že jo, s těma stream elements, že nefungujou. To je jenom žert, že jo, to je takový ten vtípeček, co děláte, jako abych byl nervózní, že jo. Že vyschlá studna peněz. To je jenom vtípek, že jo, já jako abych se trošičku klepal. Pouze vtípeček. Si další zbraň na plus 10. Já bych si měl pistoli na plus 10, jenom pro lulz. Ne, fakt nefungují stream elements. Proč mají platební bránu pro streamery, když furt nefungují? Hobo jsem dohrál, ano, mám ho dohranej po třech letech. Vtípeček. Okay. Tomuhle týpkovi to funguje, samozřejmě, že tomuhle týpkovi to funguje. Tady podvítáme vlastně loot. Hail to the king, baby. Založil si platební bránu, ale lidi přes ní posílali prachy. Je to krutej život živnostníka. Bujandr, dík za dva, děkuju. Radioaktivní hovno, dík za Saboše, Lukavy, děkuju. A prdel, pozná středověk. Test Cytoait. Ak ano, tak len troll je Agrlov. Vy zasraní trollové, očividně to funguje bez problému. Jste lháři a podvodníci. Protože tady jsme skončili, máme všechno, že jo? Protože tady studi má už sedě na Orfana, takže my momentálně máme všechno, co jsme potřebovali. Já si ještě jdu vyměnit jammies, protože nějaký ty, co tady padly, podle mě aspoň jeden by mohl být lepší, než to, co mám teď na zbrani. Jo, funguje to, jen ti neposíláme peníze, smiley face. Chat, já samozřejmě jakoby teďko v tomhle tom jako funny nejdřív já, pak vy, módu. Bych vám jako vyhejtil, ale ta realita, ta čistá, upřímná realita je taková,
že tenhle i minulej měsíc jste do tohohle streamu investovali takový neskutečný peníze, že mě prostě nezbývá, než vám poděkovat a pokorně si tady hrát Bloodborne. Pane Drobec, děkuju za tu 50. Gujandr, díky za 2, děkuju ti, pane. Děkuju, děkuju. Hele, ale nám chybí ještě jeden DLC boss, nám chybí ten, nám chybí, jak on se jmenuje? Ten ohnivej, ten... To není Lorenz, to je Lorenz možná, ne? Ludvík a Lorenz je ten druhý. Tudíž... Já bych nejdřív šel na Lorence. Před ním je ještě malej miniboss, který se jmenuje Jennifer. Chápete, če? Za okrouhlým na 4200 Bavarior. Skvělý zvy, jo. Self Dono. Výborně, tak aspoň tyhle fungují. Já bych šel na něj a pak bych teprve šel na Orfana, ať to je ten true. Na Lorence bys měl hnedka po Ludvigovi. Hail to the king, baby. Mám dát tu pistoli na plus 10, chat? Jasně, že jo. Hail to the king. Boom, plus 10 pistole. Děkuju, pane. Za 2 roky, 2 roky při jedný z mých oblíbených her. Děkuju. Blahovici, díky za 3, děkuju ti moc. Řekni částku za minulý měsíc, zítra to bude na novinkách. Nebude, není potřeba. Bylo by to možná tak na playzóně, kde tyhle frajeři, co prostě nejsou schopný chápat 150 tisíc, tak by pravděpodobně si mi způsobil mozkový aneurysma, kdyby věděli celou částku, včetně tyhle spoluprací a blablabla. To je něco lepšího? Nothing, jo! Počkej. Jo, ale jste zase oba útoky. Tak, co tady padnulo dobrýho? Oh, to je damage. Tyhle tohle zvyšuje thrust útok, no, to je škoda. To je jak dobrý. Se přijává fire attack. Co to je, dělá pěknou sračku. Tohle dělá attack proti beastům o minus 10%, ale attack versus the kin je o 26%. Co je kin? Počíná se Orphan jako kin? Zaprděl pozná středově. Podívám. Užívejte neděli. Lorenz je kin. Lorenz je kinky. Ahoj, aký monitor na hry používáš? Kin enemies jsou alien... Slimy, bloby, slug-like. No tak to by Orphan mohl být reálně. Ne, great one si je pleteš. Kos parazit. Bosové, pozor. Bosové, který jsou kin. Living Failures, Celestial Emissary a Rome. Na Orphana to nefunguje. Takže to je hovno. Já to ochladím. A... Takže tohle stojí pro mě na píču. Mám jít dělat kocko kluka. Pepe Lau, neukazuj na streamu ten screenshot, prosím. Hail to the king, baby. Tak necháme tohle. To je blbý, ty vole, tady padly docela dobrý ty srandy a mě teda jako to nevychází ani na jednu. Tohle to snižuje HP, to nechci. Žere, respektive HP. Tadyhle ten jedinej, no, si dám, ten co dává 20%. Kdybych našel ještě jeden takovej, tak to bude banger.
se zvyšuje ty thrust útoky, no, ale to já nedělám. Tak, lepší než nic. A tady les nemáme nic, co bych potřeboval. Jedině, že bych tady dal farmící runu a místo toho si vzal ještě na bose třeba extra flašky. Protože je to velký, děsivý bastard. Welcome home. What is... Ahoj, da dobrý lovče. Víte, že mám tak málo staminy? To je disgusting. To stojí level 50 tisíc, kde na to mám jako vzít. Jak dlouhá je ta hra bez DLC? 12 až 20 hodin, záleží, jestli nejseš noobíček. Což já samozřejmě nejsem, takže u mě ho vidíš pouze ten nejvíc fresh run. Náboje si koupím. Orphan time. Action iska, ne vlastně hovno, jdeme nejdřív na toho Lorence, ne? Jdeme nejdřív na Lorence. Snake Eyes, díky za 25 měsíců, děkuju ti moc, šéfe. Kočko kluk, díky za 50, děkuju ti. Děkuju ti. Seš hot, děkuju bratře. Maslonoši, díky za zbrusu novýho saba, vítej tady u nás, děkuju. Nitro, díky za pajedičku, nějaký monitor na hry používáš? Mám Asus 27 palců, 240 refreshů, obnovací frekvenci. Kundi hvízde, díky za pajedičku, děkuju. Užívej neděli. Hail to the king, baby. Co? Lorenz je víc otravný jak Orphan. Ty vole, jako já někdo to říká, ale mi to přijde teda jako píčo. Fluj! Nikdy neměl takový problémy. On dává velký damage, ať jako to chození jeho s tou lávou u prdele je nepříjemný. Ale rozhodně nemá 10 000 HP. To se nejde odevřít ani z druhé strany? Nebo jsem to jenom neudělal? Doslova to je nejtěžší boss, doslova není. Do píče. Čet, nemůžete prostě, reálně to, že napíšete, na začátek věty, kdy má být váš argument, napíšete doslova, neznamená, že máte automaticky pravdu, nebo že je váš argument silnější. That's not how it Old Blood! Ano, taky mám rád Wolfensteina, ty kokoty starý. Vysloveně to doslova znamená, že máme pravdu. Wow, málem s ním spálili kožíšky. To znělo spíš jak oj, bliad. Oj. Sleduj, jak ty idioti chtějí, vidí se, jak chtějí dovnitř, ale čeká je předkvapení. Podle mě je blbý na tomhle bossovi, že když ho nedáš, tak musíš po každý procházet tuhle píčovi. A ty ho můžeš toho tlouštíka oběhnout. Ale proč bys to dělal, když mě tolik soulu? Chápeš, ne? Edin dostal 200k dono, real. Ne, to je určitě RP efekt. Tuky tuk! Mám na něj jít style s tím? Nebo bude lepší být rychlejší? A přemýšlím. Asi takhle. Bro, jdu ti něco vrátit do ruky, zkus se nevod... To je blázen.
Hunter detekován. To je jediný boss, kterýho jsem nedal. Ty znal Orphana, nedal si Lorenz, de facto. Pekelná migréna. On je prostě dehydratovaný. Here we go. Ale mrtko, hnívá. Ty píčo, okej. Okej. Ne, v pohodě, jakoby, aspoň vím, jaký má damage. A já jsem potřeboval otestovat, jaký je tam reálný damage. A to, že se tady nevyplatí být pomalej. Jo, hoši, ale já hořím touhou se na něj vrátit. A tu zkratku jsi zodevřel, nebo... Že to ani vlastně není zkratka, jakoby, tady tudy má, se tam dostanete skoro stejně rychle. Už to jde na 60 fps. Ta hra nikdy nepoběží na 60 fps. Jsem spadl semhle před tu zkratku ještě. Jsem akustický. Zkus to zabít ze zadu. Musíš tomu držet u prdele, stejně jako tomu, jako Cleric Beastovi ze začátku hry. Zaznou mý kamarádi, skipněte 2 hodiny. Spíš tak 2 minuty, než tam doběhnu a doslova ho dám na příští pokus. To je čepice. Čepice statement. Když ho zabiješ, bude mít pan nevzdělaný 10k dono. Kdo je pan nevzdělaný? Kde jsi s náma v místnosti? Ahoj kluci, nechtěli jste jít dovnitř? Nemenší skurvený, nechtěli jste jít dovnitř? Kurva, vy jste ale čuráčci. Moment, odcházím. Sorry, běžím na bose. Nemám čas. Jakmile si lehne na zem, jak je to sračka. Jakoby tohle je nejsilnější boss invalida, jaký ho znám, to je pravda. Teda až na Germána, ale ten stane z toho vozíku, takže to fejkoval jako ten Twitch streamer. Monkey Smash. Bolí tě ta ruka? Že ta jedna ruka tak silná oproti tý druhý? Je velice sas, pane Lorenz. Už? Ještě brzo, ne? Ještě brzo. Ty blázne! Co dělá? Jo, na mu naru? Mrtko! Já to píchám, tuhle videohru. Čas. Ale... Tohle není fér! Kamarádo, já ti říkám, ty skladatelé, ty vařili v tom DLC.
je to tady, jsem v píči. Ještě ne? Ne, ještě mám chvilku. A je to tady. A je to tady. Ten frajer s půlkou těla dělá víc bordel. Co to je za sračku? Co jsem forsen, abych sebou tahal water bucket? Úžasný, fakt se předvádíš. Teď se fakt předvádíš. Ne. Ne. Ne! Kolik ta láva dává? Drž hubu, vole. Never ending cycle. Že ta arena je dostatečně dlouhá. Můžu poukovat. Čeho nesmí nebejt greedy, to je celý. Reálně stačí nebejt greedy. A hlídat si místo. Ne! Tohle je to nejhorší, co dělá. Přestaň se zase pochcávat! CO TO BYLO?! Kamu, proč mi právě dal 80% na jeden hit? Nebavím se s tebou. Chováš se jak čurák. Plus. Plus. Ne! Dej mu ránu! Neošvoní! Ty seš kokot! Proč ta zbraň v obou rukou je tak svinsky pomalá, že on tam aují, podlaha je láva! Fuck off, chat, fuck off. Hail to the king, baby. Tak to jde do vole. Pohoda, jakoby čet, tady je stejně horší než Orphan, jak tady píšou lidi, takže... To, že tady stejně lehce zlobří, znamená, že Orphan půjde first try. Kostík za 11, Matixík za 37, Nololedzík za 19, Lembas. Děkuju ti za 36, Monterky. Čeně to nevá, mě to nevá, jakoby haha, a co jako hihihihihi. Chlapci, to je součást Souls her, mě to baví. Já jsem upřímně pobaven. Lobos si na tohle dával ohnivý papír, jsi si stará, he? Na frajera, který konstantně hoří. Že by to dávalo víc damage. Je to možný, no? Kdyby si hrál sekáček, tak má tak už je dole. To není pravda, Patriku, tady ta pila je skvělá, já ji hraju poprvý, jsem kvůli ní šel do DLC early, jenom abych to prosprintil. A je to s ním fakt prdel. Pizza Cutter má S-ko v síle, jako reálně mě fakt baví.
Dobré, my to chápeme, máš damage. Kam jde? Dobrý superhero landing, horečku. Myslím si, že jsi Iron Man. Já jsem kokot. To je ono, bij ho do ruky. Citlivý místo. Teď já. Prrrc! Fuck! Přesně, kurva, používáš fire paper? Chat, protože to někdo napsal do chatu, ty vole, a vy hnedka jste toxický kundy. Co byste radši zkontrolovali, jestli už fungují stream elements, místo toho, abyste tady konstantně používali rady, o který nikdo nestal? Je to jednoduchý boss chat, vyloženě má predictable design, už jsem ho skoro měl. Docela byl na hit na druhý pokus, vole, o čem mluvíte. Moje frajer má nevyspytatelný damage, jednou ti dá IK, jo, to nevíš, no. Někdy padne, někdy ne. Takže mě může praštit přes dveře a jeho ne. Podvodník skurvenej. Dávaj flašky, aha. Pojď zase na něj, musíš použít water paper. Water paper je v Niohu. Belinko dík za 22, Klábek dík za 57. Hi. I just die in your arms tonight. 2k damage a tohle jsem mu sebral. Kamu, on má snad víc jak Orphan, ne? Kolik má do hajzlu damage, teda HPček? $69,000. To není podle mě real. Kurva píča! Na to je ještě, že to s tím skipovat během fightu. Orphan má 20k. To je pravda. Má 21k životu, Orphan má 19. To je v prdeli, to je absolutně v píči. To real, volal jsem Miyazakimu. Frr.
Sračku ohnívá, fakt mi sereš. Co? Tohle je něco, čemu my v branži říkáme tech urn. Nemůžeš stát, ty vole, on dává 6. Jak dítě, kamo, 6 krát do tebe praští, 6 krát takhle. 6 krát. A ty nemůžeš stát, I can't get up. Korby, díku za 47, Yuki, díky za půl roku. Děkuju moc za novýho saba, který je doslova na půl roku. Chat, můžu dostat 2 TV. Protože je z toho blázna, který to dal na půl roku. Dobrý trénink, ale na Ronina. Doslova Ronina hraju na easy obtížnost, protože to je první jejich souls hra, která má volitelnou obtížnost. Zde ten rok už odmítám stresovat. Zbraň je kurva pomalá, nestíneš pak uskočit. Zbraň je absolutně skvělá. Tam, že pozejtří bude Ronin na State of Play. Ronin tam bude 100%, ten je potvrzený. Death Stranding není potvrzený. Plzeňská recepční, díky za 26. Now, for something completely different. Mám poslední 6 bolt papíru, pak musím mi nějaký koupit. Takže, kdybys byl solidární, tak by si teď umřel, bro. A mi tu radost určitě udělá. Ups. Do píče, nechceš se třeba trefit. Nechci ti do toho kecat nebo tak, ale podle mě je cílem hry neumírat 5 her. Aha. Čo je to, jste videoherní experti, já nebo vy? Říkáš na tenhle damage, kreténe. Jo, to už je lepší. Nestůj v té lávě. To je v píči. Au. Kolik to... Kam až to nastříkal? Proč to dělá znova? Co? Ne. Já nic nevidím. Už od tvojeho začátku se na tebe dívám za chvíli. Tak je na čase, abych taky něco nasypal do prasátka.
Já to jebu. Ta láva je kurva všude! To je sračka tenhle úder. Kamo, já, jo. 5, 6. Chcípni! Let's fucking go, baby! Let's fucking go! Beast Embrace. Nejjednodušší boss fight ever, če? Za něj jenom 30k, děláš se za ně kozy. Tak a teďko bude stejný proces s Orphanem, akorát 3x rychlejší. Drakun, dík za 34, Yuki, dík za 500, ty blázne, už od toho začátku se na to vidím za free. Děkuju ti moc, šéfe, za 5 bábů. Welcome. What is it you? Channel blood very echoes, well, baby. Dáme HPčka. Farewell, good hunter. Hail to the king, baby. Opravíme se. Zdravím, tady jeden vod. Nestihl jsem to včera tož. What? Tohle navrhl jako donate sound do píče, já ne. Camelot, díky za 25 měsíců, šulínek a... OK, chat. Předvádíte se zase pro content. Na. Lighthouse Hut. Tak, jdeme na Orphana. Na toho jsem se těšil. To bude velká paráda. To bude velká chechtanice. A dobrý je, že nemusím jít na ty dva žraloky do té studny. Z toho jsem minimálně potěšen. Hail to the king. Tak, tohle si odvezeme nahoru, protože umřu na první pokus, to je jasný. Genocida! Tohle to dělám jak Will Smith, když rozšlapával ty šváby, aby nasral velkýho vesmírního švába. Já doslova nasrávám velkýho vesmírního. Sirotka. Thank you.
mother. Sirotek kozmu. Už mu stýská po domovině. Já nejsem nepřítel, přicházím v míru. More, co jsem říkal? OK, 1300 na jedno pery. Budu potřebovat. Ježíš, ona ta placenta tyhle se natahuje vlastně. Dobrý range. Kurva, to bylo dobře načasovaný. Užvaná sračko! Pošlu tě za mámou. Do píči! Měl přepnout, ne? Na výskok. Je to v píči. To je takový ten typ boss fightu, kde už ti prostě dojdou flašky. Jo, on dělá ten elektrický útok, co je instakill, jakmile dělo chytne. Ano jo. Ty si musíš podívat, kam to jde, ta elektřina, když ve, a musíš aspoň jednu rollnout na první dobrou a líp se to dělá paradoxně ve vodě. Jo. Ale to byl dobrý start, jakoby. To bylo super. Karel, děkuji ti za 28. Tempo, děkuji. U tohle útoku nebuď na mrtvolé matky, tam ten bles snad vždycky dopadá. Rahek, tvoje první rada byla čistá lež. Ta druhá by mohla být pravda. Jakou ti Kubajzi za 39. Tohle to byl klasický první dobrý pokus, teď budou ty vole dalších 20, který budou stát za hovno. První fáze. Co hráš potom to? Je to na mém Instagramu plus slajdu.
Co? Už to nedalo. Kámo, ta pistole reálně, prostě když jsi blízko u něj, tak ho netrefíš, to je za píčově. Foko! Jak? Můžeš mi říct jak? To je sračka tenhle úder. Ty pičo, jak to chargeoval? IDD QR, dík za 9 měsíců, děkuju ti. Kuba je dík za 39, Karel dík za 28, děkuju ti. Thank you very much. Thank you very much. Co je ryb? Ne, já jsem se šel jenom dohýlovat na bázi, ty kokote. Já uvidím, jako tenhle on je rychlej, já si nemyslím, že jakoby dvouručka, že bude jako řešení na tenhle boss fight. Navíc já potřebuji do něj střílet v té první fázi. I v té druhé, že jo, to je jako pistolovej boss. Jako dá se hodně dobře využívat na pistole. Určitě jde umlátit i v téhle fázi, že to hodíš, nebo v té formě, že to hodíš do obou, ale... Ale... Mně prostě jako pistole na tohle přijde lepší. Počka. Mu to nic nedává, na to, že to je double handy. Jako vypadá to, že mu to dává na druhou ránu vždycky stagger, což je docela nice. Takovýhle útok, když zopakuju po jeho kombu 19x, tak ho zabiju. Jsem byl za ním. Okay, let's go. Hail to the king. Tak kokot. Tak to jsem domrdal, jak jsem mohl. No, i když. Mrtka! Kde? Kde?
Nějak mě to trefilo. Píča. Co? Solidní nálety, bro. Ten to spamuje. Těsně. Ne, ne! Já to nevidím! Go, baby! Yeah. Tak teď už bude zbytek základní hry jenom procházka. Kos. Bojem. Noční můra. Setnuta. Čau Vojto, mohl bych poprosit o vyplnění dotazníku. Možná. Ah, sweet child of Kos, returned to the ocean. A bottomless curse, a bottomless sea, accepting of all that there is and can be. Easy peasy, lemon squeezy. A, už zmizelo. Už zmizel měsíc. Ty vole, tak nakonec jako Lorenz fakt byl horší jak Orphan. Což je crazy. Tomskin, díky za tu pajdičku. Ray Kiro, děkuju za 9. Prucháčík za 29. A Detox, díky za pajdičku. Argilos, díky za 90. Ano, dneska máme třikrát hobo. V tučeléře pro všechny homeboje, co tady podporují streamoš. Milton hodil 1000 korun českých. Děkuju ti moc za celý líťo. Musím se podívat, ale co tam je v té zprávě, protože Jejda. OK, dobře, tak jo. Skronul jsem to, našel jsem tam tohle. Hail to the king, baby. Oh, good hunter. I can hear German sleeping. On any other night, he'd be restless. But on this night, he sounds so very calm. Perhaps something has eased his suffering. No? Jsem mu uklidnil noční můru. Což teda jako samozřejmě nezmění jeho přístup ke konci, ale... Takže máš do ráno, to není konec hry. To je konec DLCčka, ne hry. Teďko nám zbývá jít nahoru na Mergos Wet Nurse a pak na finální dva boss fighty tady. Takže by to mělo reálně být jako ve velice, velice rychlém sledu. Do půlnoci to máme dohraný určitě. Ale jakoby takhle, jedině za předpokladu, že tady ještě vůbec jakoby někdo
kdo tu ještě zůstal na finále Bloodborne, protože během toho boss fightu tady psali do chatu tak 4 lidi, co se bavili o vzájemný večeři. Což mi připomíná doslova tak 2016 chat nebo Herdinův chat, kdy se baví jeho 3 moderátoři furt dokola. Pre všichni ostatní jim došlo, že nemá smysl cokoliv psát, když tam Pavel přečte jednu zprávu za půl roku. Ano. Rekornet, děkuji ti za 18. Florovo, děkuji za 10. Kam je potřebujeme? Mergoloft, middle, vylístaš úplně nahoru a tam se dáme boss fightíček a pak jdeme semhle na finále. Pupeční šňůry mám, takže by to mělo být super easy. Fat Matt, díky za 28. Bude pak Fonko. A přemýšlím. Jako možná. Buď dneska nebo zítra, jedno z toho. Buď dneska nebo zítra, jedno z toho. Kdyby obojí, Ebrietu jsem dával, ano. Tu jsme už prošli. Všechny optional oblasti jsme už procházeli. Už lezu nahoru. Já si tady vymlátím blbečky. A já už nemám farmící runu ani na sobě, teď už tady reálně nemá smysl si asi jako zvětšovat level prostě do konce hry, teď už to je fakt jako, teď už tady nejsem na farmení, teď už jsem tady, abych vylezl nahoru, zprasil bose a šel si udělat finisher s královnou. Jenom pozdravím. Ej jo, ale zítra je za půl hodiny. Lmao. A co takhle čeky nějaký zábavy nebo je klid? Zkus to ještě jednou a čest. One more time with feeling, please. Nám zvírat, když to tady je, zabijí jim úplně co jiného úplně. Zrovna z čeho dostávám. Z čeho do píči dostávám frenzy. What? Nazdar chlapci. Wow. To je celkem na piču. Ty vole, 4 naraz. Není na mě, já běhnu akle, nepříjemně. To bych nečekal, ty vole. Možná to prosprintit na ten boss fight není nejhorší nápad. Kurvičky! Proč jsem najednou tak silný? Předtím jsem je totálně rozdrtil. To nedává žádný smysl. Tak. Jeden potížista. Where's the fucking problem?
Sorry, chlapci, no, jakoby musíte si dát to prase. To je farma, kurva, i bez tý runy, vole. Problémeček? Všichni učenci chrupnuli. Porodní bába. Kurva, se mi nedostává úplně. To není last boss. A jestli budeš právě u každého bossa, bude to opravdu. Spin that shit! Ano. Tady jsiš. Ty kurvo! Hajzlu, co to je za damage? Choď do mixéru. Ale no tak. Easy peasy, lemon squeezy. Noční můra setnutá. Až když dítě přestalo. A je z něj aj třetí pupeční, a čtvrtá už. Pupeční šňůra. Lovely. Tak, zpátky do Hunter Dreamu. Díky z Rodych za 25, Clarko, díky za 25 měsíců. Fyho, už nám to hoří, čas na finále, baby. Good Hunter, you have come. Dawn will soon break. This night and this dream will end. Gammon awaits you at the foot of the great tree. Vždycky to je pod velkým stromem. Very well, let me. Farewell, good hunt, may. Najdu svoji cenu, svou hodnotu ve světě probuzených. Amygdalu jsem dával, no. Tak, kurva se jde na konec, tadyhle. Ale ještě předtím se potřebujeme najíst. Tadyhle je moje sbírka. Pupečních šňůr. Court of the Eye. Každý sirote je Great One. Má tady z toho předchůdce pupeční šňůry.
Každý prastarý ztratí svoje dítě a potom hledá náhradníka. Díky tomuto Menzies měli audienci u Mergo. Ale bohužel byly potraceny jejich mozky. Eyes on the inside. Jako stačí 3, ale já si dám k obědu všechny 4. Když už je mám. Byl by neslušný nedokončit prostě celý plavíř. A let's do this shit. Otče! Otče! Dědo! Dědo! Good hunter, you've done well. The night is near its end. Now, I will show you mercy. Ooh. You will die, forget the dream, and awake under the morning sun. You will be freed from this terrible hunter's dream. To se mi fakt nelíbí. Nechat se tady podříznout jako prase? I don't think so. Dear, oh dear. What was it? The hunt? The blood? Or the horrible dream? It doesn't matter. It always comes down to the hunter's helper to clean up after these sorts of messes. Tonight, Gammon joins the hunt. Fuck yeah! Tak se ukáž, dědo. Piči, jak je rychlej, ty vole, na staříčka. Ale já jsem trošku rychlejší. Přece jenom mladá krev, rozumíš mi? No tak. Boom! Whee! Já musím šetřit flašky, ale... Šikana! Přesně, zařvi si anime villain. Kurva drát, já jsem věděl, že on ty vole vybuchne, já stejně do něj buším. Jak nějaký nubíček. Co? Ne! Dobrý, saved. Nice. To zase? Já se poseru. Máme tady nějakou nepříjemnou situaci s těmhle kombama, pane Germa. Nice! Hail to the king, baby. Kurva, já jsem dobrý. Ale snědli jsme všechny 3 šňůry. Čtyři, actually.
Nemůžeš mě pohltit, moje vědomosti jsou příliš velké. Ale jet jako dva boss fighty po sobě se stejnýma HPčkama je trošku nefér, ne? A on má fakt málo životů, jak jde hnedka po Germánovi, což je super. Aui. Útok, co nechává jedno HP, to je dobrý. To je takzvaný palič flašek. Co to je? Kurva, padá na mě HIV! Bum bum! Ta sedla. Bloodborne dohráno, GG's in the chat. Jsem nejlepší. Ty vole, tři noční můry v rychlém sledu. Ty kokot, kdo je tady Master Hunter? Are you cold? Je mi trošku zima, to je pravda. Oh, good hunter. Childhood beginning. Ano. Porazil jsem noční můru. Snědl tolik vědění, že je čas na další evoluční fázi. Nyní jsem jeden z prastarých. Je ze mě oliheň. Hail to the king, baby. Přesáhl jsem svou lidskou formu. Je ze mě kalamár, mami! Mergy se nedíl 52 měsíců, Zero se který díl 40, děkuju ti. Wow, jaká to skvělá videohra, kdy oznám mě dvojku? Kdy... vydat nějak bude dvojka? Protože mi padají trofé, když jsem několikrát dohrál, protože si tu každý kupu znova. Jako pojďme si to říct upřímně, tohle je docela dobrá hra, ale absolutně to nemá na zítřejší. Popis Playtime 3. Budu to dělat hnedka po Deus Ex. Ha. Final Fantasy 7 remake, ta druhá část, ten Rebirth, bych velice rád dal, nicméně už není covid, takže to tady lidi nebude zajímat. Je to přesně jenom nová videohra. Ale dám z toho jeden stream, pro mě to zajímá. Jak to... Mě zajímá, jak to bude vypadat. Což jakoby zítra je to Bobby Playtime, to je v pohodě, a zrovna je i ta Suicide Squad, s toho dáme taky jak jeden stream.
pak to Final Fantasy, pak jsou Banishers. Oh shit! Deputy Gatsby za 5000 korun, ty magore. Pak je Suicide Squad, to dáme jak nejistým, pak jsou Banishers 13. před Valentínem. Ty vypadají hodně zajímavě, uvidíme, jaký bude recenze, ale pravděpodobně z toho dáme tak jeden stream. A pak je... Ještě má být, myslím, ten ty vole to, to... Ty vole, kurva, jak se to jmenuje? Něco Dark. Tak tam hraje ten, Friar ze Stranger Things. To v... To odsouvali, ten remake. Takže to jakoby bude hororová záležitost, to bych mohl dohrát. Helldivers 2. Helldivers 2. Mám domluvenýho Pavla, Hajzeta i Melichara, že bychom v koopu dali Helldivers 2. Hnedka jakmile vyjde, což je 9. února, že bychom dali společný stream. Ale Pavel říkal, že to není jako hororovka, že to je střílečka kooperační z třetí osoby, takže to bude pravděpodobně jakoby jeden stream. Že to pak jako lidi už nebaví. A... Jo, Alone in the Dark, no. Alone in the Dark. To bych dohrál. To si myslím, že bude fungovat. Tam je ten hororový element. A v březnu je Dragon's Dogma 2, ale to je velký RPGčko, open worldový, soulsový, což je podle mě tak jako, nevím, jestli vůbec začínat. A jestli jo, tak na jeden stream. A ještě tam něco je, co jsem minul, ale už si nespomenu na název. Skull and Bones tam je ještě, Skull and Bones tam je 16. února od Ubisoftu, to bude mít dřív. A z toho dá, vzhledem k tomu, že ta hra bude sračka, s největší pravděpodobností, tak z toho dáme jeden stream. Protože to je, Ubisoft sponzoruje všechny hry. Pacific Drive, na ten se těším, ten vypadá kurevsky dobře, ale nevím, kde je, ten je možná až duben nebo něco takového. A Rise of Ronin ještě v březnu a to bych chtěl dohrát celý a uvidíme, jaký to bude. Pak dám si dělat ještě Fonko, jednou. Rise of Ronin je v únoru, není ne, v březnu. Deep Rock Galactic jsem zkoušel jednou na streamu, nikoho to nebavilo. Takže to se mi fakt nechce hrát. Pacific Drive je 22. února. Už? Ty vole, tak to je super. Ghost of Tsushima na PC není žádný info. Ale je, zítra je, a ve středu je State of Play. Kdyby zase Lethal Company. Nevím, nikomu se z nás se do toho nechce, protože jsme už tu hru podle mě vyčerpali. Tam teď jako bez větších updateů nebo nějakých zásadních modů, my už tam vlastně... Nemáme důvod moc to hrát, my už jakoby tam není co dělat. Až vyjde nový Monster Hunter, bude na zkoušku. Monster Hunter hry nejsou v Česku na streamy vůbec populární. Neviděl jsem jediný Monster Hunter stream, který by někoho bavil na české scéně. Overcooked by mohla být prdel určitě jakoby to v koopu, to jako jo. To jako souhlasím, že to mohla být prdel, ale nevím, jestli se k tomu jako reálně dokopeme. To už vyžaduje jako značný, to už vyžaduje značný jako... All signed and sealed. Now, let's begin the transfusion. Sam Beck. No, don't you worry. Whatever happens, you may think it all bad. Mě tam nebavil ten koncept vůbec té hry. V tom není, nejsou žádný sásky, na rozdíl od toho Overcooked. Jestli si jako myslíš, že já teď vstupuju plynule do New Game Plus, tak jsi kokot. Má být plná verze Sons of Forest, no, což bysme mohli dát s Melikarem po roce, ale já nevím, jestli tam jakoby to, já nevím, jestli tam bude tolik novýho kontentu na to, aby to reálně jako to, aby to za něco stálo.